A nyní dovolte, abych s radostí a potěšením pozval mého milého kolegu, pana Bolka Polívku. Dobrý večer. Vypadáš moc dobře, Bolku, až mě to překvapilo. To je prej poslední stádium. Jo. Dětství, dospělost a potom vypadáš dobře. No, ale opravdu, seš nějaký, víš, já ti naliju minerálku, to je jenom pro forma pro tebe, protože to asi se budeš muset přemáhat, abys to pil, viď? Ne. Ne. Já, víš, na to já vždycky říkám, a je to asi už po třetí, všichni chlastáte a o mě to píšou. No, to je pravda. Prosím tě. Viděl jsem titulek nějakého rozhovoru s tebou, kde bylo v sebehuntování bych mohl reprezentovat. No, to už je dávno. No, co s tím myslel jako? Já jsem myslel, že tam, že vlastně tak radostně v tom mládí se tak člověk jako napíjí, popíjí, opíjí a cigarety do sebe rve a neví, a když se dívá tam, tak vlastně myslí tam. Jo, jo. A že to je tak vlastně napjatý a jak bych řekl, pěstuje tu nesmrtelnost mladistvou. A takže vlastně ani netuší, že se vlastně huntuje. No. Potom je další ta fáze, kdy se huntuješ vědomně, máš ty chandry, protože se měl opravdu dívat tam a ne tam. A. Moc si toho vypil a jsou ty kocoviny a jsou ty takové ty existenciální trampoty. No a potom najednou zjistíš, že tak seš zhuntovaný. A v tom by se dalo soutěžit. No ale ty nejseš zhuntovaný. Já ne. No. Na to, co si proto dělal, je pozoruhodný, co ten organismus vydrží. Jako. No, já jsem normálně, to není nic jako magického. Co magický? My jsme měnili prostě hospody v noclehárny. Já vím, ale tak podívej, někdo dneska si všimni lidi, kteří jsou mladí, dejme tomu si to představ, no. Že jim je 25, ty všichni jsou vegani, žijou zdravě, pijou když tak nějaký speciální šťávy plný živin a dužin a já nevím čeho všeho. Ten trend je úplně obrácený, to ty jedno jsi... Jedno bohemství, to by se pěstovalo to bohemství a to byla jako jistá forma boje proti tomu odpornému režimu. To je pravda. Rozumíš? To je pravda. My jsme to no, měli ty jako... Ty jsi byl bohem taky, když jsi měl dlouhý vlasy. Jo, ne, já měl džínový, to... no, já měl džínový jsi... i trenky, to byl můj jedinej odboj, no. Taky jsi měl blíž smrti, než jsi myslel. No, to je pravda. A dokonce jsem nosil vyznamenání, to jsem si koupil na Václaváku, víš. Tak... Na džínový bundě teda, jako. Ale to byl odboj, ano, to máš. Teď jsem si připomněl, ty jsi mě připomněl, jak vlastně, teď je ta zima, že jo, tehdy bylo vedro a oni se mě ptali, nevadí vám ty strašný vedra, já jsem tehdy říkal, nevadí mě vedra, nevadí mě ani třeskuté mrazy, nevadí mě ani šílené plískanice a vichřice. Miluju každé počasí, co mě žene do hospody. No ne, tak to u tebe v Brně, tam, co máš to panství nebo království, nebo na co si to tam hrajete pořád, tak tam ti nalejou, kde potřebuješ, ne? No, já, Boris Hybne, to znáš asi, to no. Jsem ti vyprávěl, jak mě s Jirkou Kratochvíle mě přišli navštívit do Brna. Boris říká, pochopil jsem Brno, čověče. Jsme tak šli a teď se díváme, to jsme tehdy bydleli na náměstí Družby národů. Prosím vás, a tam byl chodec, brněcký chodec. A prosím vás, kde je tady náměstí Družby národů? A on říká, koho tam hledáte? A on říká, no jdeme za Bolkem Polívkou. A co mu chcete? No, já vím. No to tam tak je. Neprůstřelný, neprůstřelný. Já když jsem tam byl naposledy, to bylo k Polívkovi a Polívkovo náměstí a za Polívkou, Polívky. Půlka Brna byla značení, kde se... To byly volby. Jo.
Ale Praha taky má výhodu, obrovskou výhodu. I když je sníh, teď je to krásná, právě krásná, romantická, vylidněná. A Praha má další ještě důležitou pro mě výhodu, že Praha je složena z několika Brn. Tak to Brňák může vidět. Že? Protože pro vás tam... je tak velký město nepředstavitelné. No úplně. Počkej, jak to bylo? Co vy tu máte Brn? Co vy tu máte Brn? Počkej, jaký to, jak jsou ty fóry o tom Brně tady pražský? My to tady nejedeme. Jo, ale jo. Tady večer lidí to Brně. Ale co to je ta šalina, čověče? Co? Šalina, co je ta šalina, to je v tom fóru. Já vím, a to je nějaký jeden říká, starý. A šalina, asi. To je normálně jako tramvaj, akorát, že to jezdí po vesnici. My tady koukáme... Ne, ale my tady koukáme na druhou stranu, víš, jako na západ spíš, Vídeň. A proč nás tak jako prostě takhle, já nechci říct ani pro nás, to, ne, to ani ne. Nechci říct, nemáte rádi, ale... A já mám rád, ani Brno. Nechci říct, že by to byla nějaká forma pohrdání, ale proč by vás, nás takhle serete? Ale protože vy jste nás začali srát první. Fakt? Jo. Těma kecama o Praze, víš? Nekecej. Pražáci a tohle, tak jsme si řekli, to si nenecháme líbit, ale jinak já mám Brno moc rád. Já taky. No, to věřím. Ale my vlastně, čekaj, jak to je vlastně, jak to říkal Suchý, Praha je Brnem Čech. Ano, ano, no. Jo. A co říkáš, ty prej seš velký fanda na online, asi jako já, víš? To už mám radši placené diváky. Já ti rozumím, já taky. To jako, a oni všichni to dělají, já jsem si říkal právě, že Bolek nic nedělá, ale pak jsem si říkal, asi je na tom jako já. Víš, že bys udělal nějaký pásmo, že bys někde z pokoje do pokoje přišel v kostýmu, jo, udělal jo, Šašká královnu jo. Doma, s paní. To, no jo, no ono to, víš, to pouliční divadlo, to všechno je krásné. To je dobrý. Do té chvíle, než ti přes hlediště přijede tramvaj. Jo, ano, to je taky pro... No ale to online, to seš sám. Já vím a bez těla, tam jsou jenom ty chladné oči kamer. No. A teď vlastně, jak jsme zvyklí, že lidi reagují, že? Jak no. Jsme zvyklí, že vlastně je to takový kontakt, jak je ano. To hezký a obohacující, že tam jsou lidi no. Neplacení. A... A tady jsme my herci, placení. A jak je ten kontakt takový oživující a krásný a najednou vlastně pořád to čekáš. My jsme dělali pár streamů z divadla u nás. My taky, no. Ale teď to najednou vlastně jde do prázdna a člověk čeká nějak v té reakci aspoň třeba potvrzení, něco. Že to je docela dobrý, nebo že to... A ty kamery se tak jenom tak zachvějí. Ale taky se to nebere, vy? Nebu, já ne, já, no, je to prostě, no, tak... K čemu to přirovnat? Jako let orla bez ocasu. Jo. To je to divný, tam mě chvíli blbý, ne, ne, ne. Podle mě by neletěl bez ocasu. To, to by bylo dobrý, tak to tahle metafora pro Indiány v Ohio, že jo, ale tady... No, ne, a to je divná metafora. Počkej, něco lepšího. Orel bez ocasu, člověče, ten nepoletí. Štěkot smečky psí... Co furt si já zvířat? Po operaci hlasivek. To není špatný zase. Tak je to dlouhý, je to nejasný a... Za co jsme placeni? Ten online je jakoby iluze víc než realita, že jo? Vím, že ten Egypťan synuje tento mě jako... Vzučení much. Jo, ty jdeš do rolí, jo, jdeš do rolí. No tak to je literatura. Jo. Já vím, ale prostě do textů, který znáš, jo. Já myslel, že by si sám vytvořil tu metaforu. No teď jsem na stopě. No. Zkus se zbavit těch zvířat. Jako zakopnout o vlastní dřevěnou nohu. A ty chceš vždycky hned... Se vždycky pustíš do takový... Ty, ale pozor, ty jsi začal se smát. Pak jsi se ovládl. Jo, ale já se někdy směju ze zoufalství, ale...
Ty máš tendenci dostat se do takový jihomoravský povídačky, jako to by mělo být stručnější. Stručnější? No. Jako na piču? Tohle není špatný, to na piču. To na piču! Konečně jsi to trefil. Je to stručný. Na piču je přesný. A stručný. Je to tak. No vidíš to, jak jsi to výstěžil. A jsme doma. A jsme doma. Jo. Je to na píču. No. Ale než jsme tam dorazili s těma psama orlama, s tím k takový jednoduchý podstatě. No. Že mě to nenapadlo dřív. No tak to může být taky věkem. No jo. No. Víš, že už myslíš tak jako rozlehle, filozoficky. Máš to hodně v té hlavě, ono člověk neví, co říct. Ale ty celkově nejseš takovej ten jako online na komputery a ty leoničky, víš, na to tě neužije. Online? Online, ne online. Jsi to, viděl Orla někdy v poslední Orla, no? Ty jsi viděl Orla někdy v poslední? Jo, tam kdy? Jeden kamarád je takový ornitolog, tak se často k tomu... A ten ti tam teda drží, jako, protože... Ty jsi myslel, že se vysílá online? Ne, to mě, já jsem slyšel, že to je, já jsem myslel něco, že mluvíš ornitologicky, no, že mluvíš... Já jsem online, no a co online? No ne, takže ty nejseš takový úplně člověk, nemyslím online, to už jsme si vysvětlili, jaký k tomu máš vztah a v tom se s tebou zajedno, ale že vůbec ty technologie a to tě tak nebaví, že jo? Ono to teďko je nápor, že člověk to musí furt používat. Ale umím, no. Ne, ale... Umím, jako ty jednoduché věci umím. Ne, ale objednáváš si teď zboží nějaký nebo něco? Knížku? Tak my máme tři děti malé, tak oni to objednají vždycky, nebo tak, no. Ale uměl bych to, uměl bych poslat třeba gratulaci někomu. A oni to objednávají u vás děti? Děti? Jo. Objednej mě, prosím tě, a on mě objedná. Jo. A máme tři malé, ne malé, dneska už je 17, 15. No tak to jde. 13. A oni mě mají tak ty rádi, máš takový... ty děti mě rádi, manžel jsem, mám novou, jako poměrně novou manželku. Jako manželka je nová, ale partnerka je dlouhodobá. Dlouhodobá partnerka je moje manželka. Čerstvou manželkou, ano. Dostalo se jí tý pocty, že... No já jsem jí slíbil, já jsem tady, Marcelka sedí, ona to ví. Já jsem pod černou rouškou, za svoboda černá, pravda na polívková. A teď, to se ti líbí, já jsem mi slíbil, že až v 50, protože bylo pořád, jsme žili na pokraji svatby, víš, ty to znáš, jo? Já to znám, no, podobně. A to je znervozňující, žít na pokraji svatby. Tak jsem mi slíbil, já si tě, Marcelko, samozřejmě vemu ve tvých 50 a děti, když řeknou, že budou souhlasit, nebo když budou souhlasit, tak já si tě rád vezmu. Říkám tomu sociálně plastika. A když jsi to slíbil? V jejich 50 letech s ní udělám mladou paní. Ale kdy jsi to slíbil? No to už je před kolika? 28 lety. Jo, takhle. A že jsi měl tu jistotu, že bude souhlasit? No to, ne, to bylo trošku později, to už byly děti, že asi. No. Ona to ví líp, manžela. Sedně si, Marcelko, to... Jo, ty už potřebuješ pro svůj klid a pocit pohodlý, aby seděla vedle tebe, paní, viď? No tak já ji mám rád za prvé. Ano, to chápu. Tak, když takhle sedí blízko, tak ano. Si neumím představit, že by si o ní neřekl něco ještě hezkýho. Mám? No. První věta po svatbě. Si pamatuješ? Říkala Marcela. První věta po svatbě, což znamená druhý den. Aha. A navrhuji nejlepší řešení. Navrhuji nejlepší řešení. Chápeš to? Ne. Jako ráno jste se probudili a tvoje nová... No a teď jsme se bavili, kam půjdeme, jestli půjdeme na oběd nebo něco to na... A teď jsme se jako tak o tom jako diskutovali a ona říká, navrhuji nejlepší řešení. No. No to je v pořádku. Ale jak může navrhovat někdo nejlepší řešení, když to je nejlepší řešení? To bych nenavrhoval, když to je nejlepší řešení. Když to vím předem. Tak když je vdaná, tak už se s tebou párat nebude teďko. Tak, Teď už dostaneš samý nejlepší řešení. Ano.
No ale tak bral si síra z lásky. A víš, co říkal až František, promiň, že tě přerušu, František říká, po svatbě, vítaj do rodiny, mamo. Tak schválně si tipněm, tak kdy myslíš, že bude divadlo? Nechci říkat, nedohlednu a tak myslím, já bych řekl, že se začne hrát venku v amfiteátrech v polovině června. Taky myslíš? Jsem s tebou zase zajedno. No. A budem rádi. A to ještě budeme rádi. A ještě rádi zaplatíme ty diváky, aby přišli. Já už si na ně šetřím. Víš, co bych chtěl? Plno, aby bylo. Plno, a to ale bude to ale stojí, stát. To stojí. No ale tak dopřej si to, nevíš, jestli to bude po druhý. To bude doba, kdy si budem kupovat diváky. Já se asi složím. Jako myslím finančně. Jo, takhle. Ne, to tak bude. Koupil jsem si to plný, ať si to užiju. A teď najednou, no, a teď najednou bude Národní divadlo na prodej? Jo. Že si koupíš celou budovu, rozumíš? Nebo budou na ulici, říkám... Národ mě? Pojďte. Na ulici budou říkat, pojďte dovnitř, my vám dáme párek, čaj. Jo. Hlavně, když půjdete do publika, nebo do toho. Ale třeba to tak nebude, oni lidi možná budou mít hlad, no, ale... Kolik jich bude, to uvidíme. Když jsi natočně, najednou budeš sám natočně. Jo. S takovým unaveným spřežením. Tak ono to na tebe leze znova, tak to necháme. Bolek Polívka! Když si tady sedám.